Paní si necháme teda naposled, říkáte? Ty pičo, ten nejdál. Ty pičo, ten nejdál. Asi si nechám naposled tady to, no. Flaka. Burka je mrda. Dám tady to, co je tady. Byli Midnight. Já bych busem. Flamfy Fanboy, čau chlape. Co to je vůbec Fanboy? Abych tě nějak neurazil. Mě nic musí jíst, tam si fazole. Máš dy na koni, OK. Chápu, já jsem se bál, jak jsem to vyměnil. Tenhle třeba je cestou, až půjdeš na Minecraft. Jdem, dáme ho. V klídečku. Yep. Diamond Kiwi, děkuji ti za darovaný sabí, děkuji. Tu za Gino, já nevím, ty vole. To je zkratka, jo. Co nevěděl, ty vole, snad ani. Hele, co tamhle dělá týpek? Čo, to je tučnej pštros. Já vím, že to není pštros. Hochu, tady už jsou kroca... Ty, radci. Co jdu mrknout, to je... Bude se tady žije, to je aspoň bushcraftíř. Klidu. Nechce žádný kšefty. Tady je to horší, ty vole. Když ti jen tak někdo chce napálit někde v hospodě, že prostě existuje, že se špatně podívá. Se špatně podíváš a bude zet. Mám tě, vole, rozmrdat. Ty pičo, už jsem myslel. Pak až to uděláme, rozprodáme věci, kůže. Tyjo, to je nice. Tyjo, co tady máš za baráček, bráško? Solidně si žiješ. Nice. Nemáme brašnu, nevím, co na to potřebujeme. Jiný zvířata, vole. Ach, u nás vlítne gepard někde u Arizony, víte, až bude. Přeskoč to, hlavně v klidu, jo? Pejsánek malej, to byl... To je králík. Zajíc má... to je bobíček. Ty vole. Brácho, já už jsem čekal, ty vole, že je průser. Hele, co to je za vál? Koně se sedlama. Vonehal jsem je. Někdo je tady nechal, opustil je. Termální jezírka Yellowstone, to je masak. Hej, co to je, ochu? Proč vypadá jako moje koně? Proč vypadá jak můj kůň? Co to, já jsem nikdy neviděl. Nenabugoval se mi tady můj kůň. No, asi ne. Proč jsi šli na houby nebo pozbírat maliny, píčo? Vrátí se zpátky a co ti jebe? To budou oni, prcám na ně. Já už se takhle s týpkama nezahazuju, minule mi dojebali koně, hochu. A nehodlám to riskovat. Nehodlám riskovat, že mi někdo dojebe koně. Sice už máme resurrection, ale nechcu. Ty
pičo, to je nadítej divočák. Jsi v další části mapy, jdu zčeknout tady zříceninu. Tady někdo žil, kámo, chápeš, prožil tady spoustu času. Mohl by tady být nějaký poklad. Proč nejsi na tom černý, nevím, to je jedno, já jsem spokojený s jízdou na svým koňovi. Ale já tyhle věci takhle v těch hrách nehrotím, jako mě ten kůň prostě jako, víš, nepotřebuji hnedka nějakýho, co má lepší staty, ability. Jak mám dát, aby si vytáhl, jo? Hej, ty nic neříkej! To si policajti, to nebyli. To nebyli policajti. To nebyli policajti ještě. To je zmrt! Ukáž, to nebyli venga. Ty to psalo neznámý, ne policajt. Byli do piče kvůli ženský, já jsem dostal do bruzeru, kurva! Siempre me toca a mí. Sí, muy bien. No a honor zpátky. Tak co to je za pičovinu? Fakt, že neignoruješ. Jsem chtěl pomoct, ne? Jsem čekal, že ty vole má problém, že u někdo chce znásilnit třeba. Do píči. Jsem nečekal, že vole mařka, tady nic není, hoši. Je to zvláštní, ale... Ty píču. Ukáž. Klobásu, tak už to nepíš víckrát. Tady komín, vole. To je rozbitné tam v hovnech, to tam je. No-o. Co už jsi tučnější, Arture? Podváha, to bude trvat třeba 5 dní, než přibere. O co jde v té hře, jsi uncultured? No. To je hrozně těžká vždycky otázka, ještě někdo, hej, o co tam jde? Prostě, hraješ příběh, prostě 20 hodin, hej, o co jde? To by se ptal každý, jak se zblázní, žochu. Svědek vyšetřování, on nás praskl, ten výmrt! To je on? Prostě western, jsme skupina, gang takovej slušnější. No, blbče, vidíš to? No, a piči, další. Čet, já mám v klid! Klid! Jak mu můžu věřit? Jak ti můžu věřit? Já nechci zabíjet četa, tak makám jak piča kvůli nějaký skurvený slepici. Vyjebany, už nezachraňuju žádnou piču. Nikoho, prcám na ně, vole. Se tady držu s honorem, jak vymrt a pak kvůli kundě tady vystřílím 9 lidí. Seru na ně. Stejinko, ahoj. Jsme prostě takový gang, který přežívá. Udělali velkou loupež v Blackwateru, teď se skrýváme bokem. A... vlastně snažíme se dostat zpátky nahoru se svým... Oh, tak to je nádhera, ale. Nádherný statek. Hey, mister. OK.
mister. Good day to you. Já to vím, kusky. Haloši, nechcete sklidit kukuřici. Mister, good morning, friend. Back to what I pay you for. Mister. Morning, partner. Dáváte jointa. Morning to you. Dobrý, dal jsem trošku honora, jdem do prdele. Audi. Hle, Rhodes. Nový městečko. Jste nečekali, chat, že vás vyvezu na Rhodes, co? Tyve, my se spolu pojáme na místa. Jako svině. Málo procent hry, kámo, máme toho ještě dost. Jsme tak v 10% ani ne, prej. O, úplně jiná stanice. Vím, klobáso. To bude není vidět, já vím, má dlouhý nick, no. Musí dát větší donate než Agrelus, no, já si nic dělat. Je super se jako podívat po tom městě, mě se to fakt líbí, jak je to jiný. Hey there, mister. A very good morning to you. Very good morning to you, pane taky, sir. Hey there. Tady chodí jak autista, všechny vole zdraví jak jdeme. Je tam 500 nebo 500. Tak počkej, on je tady u pošty, byli midnight. On má maká, on je normálně slušný člověk už, ty vole. Koníku, nedrž ty vole, tady mají Louis Vuitton bagly, kámo, tak ty jsou jinde asi. Ještě jedete jiný kšefty, jo, gentlemani, kurva, v čem jedete? Doutníčky, diamantový pole, vole, nebo co? Čko, palma, to by viděla máma, jak okamžitě rve do obyváku. Takže by to byl von, on tady maka. Hello. Billy Midnight. Hey, you there. A quick word. What can I do for you, sir? There's an old gunslinger I'm looking for. I heard he comes through here. Name of Midnight, Billy. Oh, that old soak? Yeah, he spends days on board these trains, but he's going nowhere but the gutter. I imagine you'll find him riding the next one through here. Either that or the next one. Try them both. Look in the bar car. No, tam bych byl taky. Jídelní vůz. Dáte si něco, hoši? Dáme si všechno. Kde máš jídelní vůz? Dobrý den, paní. Tvoje tady v oblíkách v Back to the Future. Ta? Jak se jmenovala? Emmetová žena. Claire? Ne, Claire. Paní, vy máte tvářenku naloženou. Clem? Ty vole, Emmeta žena, Emmet Brown. Ty piče, jak tohle je styl. Hele, tady je. Mr. Midnight? Excuse me, I'm trying to drink. Jo, to je on. Mr. Midnight, listen, this won't take a moment. I just want to talk with you about your old days as a shootist. Oh. Get away from me! Hey! No, on nechce hratit. No one's saying that. I didn't shoot him in his sleep, and if I did, it was the only way. Not a problem. I'm here about Jim. Arthur má v piči. No one shot him yet. I knew you'd come for me. Get away from me! Ježiš. Hrej, hrej. Hrej soundtrack. On zakopne, našrot, a je tlustej. Ty pičo. Ty vole, brácho. Ale já nejsem od těch, co... Myslím si, že po něm do mimozemšťaní. On to jumpuje. Ne. Já nechci! Pičo, on mě zajebe. Ty pičo! Tak to jsem nohu, já jsem to hned zmáčkl, tak to musíš úplně na sekundu.
Musíš úplně na sekundu. Jinak tě zajebe. Už tasím. Jsem nechtěl jakoby. Jo, není viditelná hlava. Zposralné. Já vím, zbraň hoši, nemusím to psát 10krát, kurva. Já nemůžu Artu autoportrét, kurva. Hele, ten můj kůň. Pojď! Myslím, že můžu zajízdit. Můžu. To je bol kůl jak svině. Já jsem tu pistoli vzal. Píčosové. Nice. A kde jsme? Ty kokot. No nic už, asi se stavím tady za paní rovnou, no. To nemá cenu teď jet na úplně jiný místo, vole, a pak tam. Mám náboje, neokradl jsem ho, no. Budem muset se... O, tady už to začíná, ochu. Louisiana jak svině. Počkej, ochu, to se jdu podívat. Ty, úplně jiný biom, hoši. Tady budou krokodýly, kámo. Tady budou zasraný aligátoři, to ti říkám já, kamarejde. Ty píčo, hej! Viděl jsi to? Viděl jsi to? To je hustý. To mě baví. Ukáž? Jsou i větší, počkej, vole. Dej, hadí, vole, tady stojí, hadí! Čekuješ to? Vodní had, vole. Čekuješ to, sráče? To mi padá tak detailně, ale jak víc detailně to chceš udělat? Ty vole, aj to, ochu, aj tady to, jak kdyby město, je fascinující, hochu. A nic nás tam nevede, takže tam teď nepůjdu. Ale půjdem tudy vlastně. Tady, někudy. To je nádherný pole tady mají. Tady možná povalej bavlnu aj, vole, ještě. Hej, dívej na něj, kámo. Co ti mrdá? Ty krávo. Aligátor severoamerický. Jeba. Tady nebudu chodit mimo cesty do seru, on se lekne kůň. Ulov ho, jebu. Brašna z krokodýla mě napadla, no. Tady jich bude víc než dozdoši. Oni tady ležej, nastudoval jsem ho. On tady leží, tyjo, to je hustý. Vím, že už jako by nemělo být otroctví, my už jsme to řešili. Ale bavlnu tady pěstovat můžou. Už máme waypoint, paní. Ha, čau, vítečku. Tak paní je tady někde. Jo, to se nevidím. Mě to nezajímá. Nezajímá. Nezajímá mě jejich kšeft, seru na ně. Seru... Co je kurva tohle za lochneskou příšeru v Magoři?
Tady máme objevenou, o, jde to. Co máš za sluchátka? Airpody. Když jsem nastudoval hada, jak nám to bude ukazovat na mapě, jo. Tyhle, tohle je nádherná, vole, bažina. Jako tam bych než slyším krokodýla. Oh, to je hustý. To je fakt hustý. Můžeš pak rybařit? Zatím nemůžem. Jste říkali, že jo? Dívej na něj, jak si vrní. Jak mi lítají emoty. To je hustý, tam další. Pičo, já myslel, že to je hroch, kámo. Zase reálně myslel, to je hroch. Slyšíš, jak jsou vzteklí. Hej, trošku mám schýzy, jich tady hodně těch krokodajlů. A krásná zděna. Nepiš mi to, klobáso, kdo tady je po nocích. Na to přijdem, o tom ta hra je, vole, že objevujem, vy magoři. Správně si v Saint Denis neříkal, že tam nepůjdeš. Hej, čet, já se s váma nebudu furt dohadovat. Jsme tady, protože nás sem zavedla cesta a úkol. Ne, že bych sem šel random objevovat mapu. No, nezajímá mě to. Prostě hrajem klid? Až prdel. Úplně zbytečně hrotíte každý krok. Ulov to, chyť to, dělej, proskoumej to, zvedni to. Klídek úplně, hej. My si tady chillujeme, já to nebudu hrát na 100% třeba jak vy. A chci si to užívat, víš jak. Nájezdníci, jo. Tak vy mrtky, skurvený, vyjebaný. Sráči za stranej. Pičo, vole. Si dovoluješ, ty kundo. Nemáš náboje do zbraně, kterou jsem našel? Ty vole, to bahno je krutý. Ach, ty pičo, co to tamhle jede na mě? Co to je za rybec? Co tady bublá, vole? Vůbec. To byl rybec, sushi, vole. Máme náboj a pak se bude něco jiného. Tyjo, nádherný altánek. Prostě mě to baví v té hře tady jenom koukat i. Ty pičo, takový vily, to ses vysral. Tohle už je jiná diskotéka, jako. Dobrej. To vypadalo jak ten povoz, jak kdyby byl, jak jsou v Americe, to tady asi ještě nebyli, ne? Jak se jmenujou? Amish. Tohle jsou řádný vesani, vole. Nepotřebuju, jak tady vznikalo ten svět, ty vole. Alien Rytmus, mamko, oskala tu písničku, milujeme tě. Pozdravím mamku Alien Rytmus a děkuju za 200 korun, chlapáku, ať se vám moc daří, děkuju. Howdy. Howdy, stranger. Howdy. Nádherný budovy. Tady jsou hodně jako plantáže palmy, nebo co to je, kurva? Co tady kšeftujete? Pardon, tady nemůžeš, kámo, na pozemek někomu jen tak vět, podle mě. Las Palmas. Tady žije ta paní, vole. Čokoládština, myslíš. Já právě jsem někde viděl, já nebudu lhát, já jsem tenhle příběh s tou pistolnicí někde viděl. Buď to na YouTube, nebo fakt nevím. Nebo jestli jsme to dohráli sem až na PlayStation, a to se asi nevybavuju. Někde jsem to viděl, vole. YouTube nějaký sestřih, pičo, co to bylo, vole. Hovno. Hovězí jsem nepotkal ještě, chudák, kravička, a to je bake. Anguský bík, ty pičo. Myslíš, že by krokodýl na něj, asi by na něj vlítl. Asi by se nesral.
Cítím tady to vlhko. Cože oni jdou popravit, kámo. Já už nechci lidem pomáhat, já, víte, že se dostanu do průseru. Teď jsem si zvedl zase honor trochu. Hm, už to udělali. Nejdu tam. Nebudu se pouštět do cizích kšeftů. Buď dobrák, ale jak víš, že to nejsou benga nebo něco? Kurva čet. Pak mě nadáte, že jsem to skurvil, pak mi řeknete, to je debil. To je ten nájezdník. Zmrdí. Svědek? Když jsem tě zachránil, jaký svědek, ty pako! Jo, tamhle. Koni! Pičo, ten tomu šlápl! Tě slyší, buď v klidu! Děláš, nechtěl jsem ho zastavit do píže! A do prdele! Já jsem na něj mluvil celou dobu, jsem na něj byl zaměřený a on mu to říkal a on se skočí z koně, aby mu to řekl, on mu to neřekne na koňovi. Zahrajte si to chat, vy se zase na mě rozčilujete u toho kompu a říkáte si, že to je debil. On se skočí z koně a řekne mu to. Ty zmáčkneš, ne když míříš s něj, proto sleze. No musíš se na něj zaměřit a dáš E a on sleze. Že to mačkám, když nemířím. Aha, jo takhle. No to si nemám pocit, kámo. On aj předtím slezl a řekl... Si ho měl zabít. Jsem nechtěl. Ty bengáč! Piče vole, ornina, už jsem piči, už jsem hledaný. Jsem v hovnech, skončil jsem tady. Vymrdanec, jsem pochcanej, že jsem někomu pomohl, já už se na to můžu vysrat, na ty vymrdy! Co se dostanou do pičovin, vole? Teď tady jdu nějakou vychcanou džunglí, vole, zajebe mě nějaký triceratops, fakt to prca. Mrdám na to, vole. Pičo, takový krokodaj. Fakt já už nikomu nepomáhám, četu, že já se neposlouchám, četu, pomocím. Já jsem tentokrát řekl, že na to seru a ty běž, běž, běž. Děj, kde jsme, vole, v posraný džungli, kde jdou na mě skurvený krokodýly a policajti, prcám na to už. Adam's illegal, fety. Prostě proč tohle říkáte, hoši, kurva, proto hrajeme tu hru, aby jsme to objevovali, přece. Sice to není žádnej, ty vole, jako extra spoiler, ale prostě kazíte takovýhle mini věci, který já oceňuju v té hře, víš co? Z těch lidí musíš mít dost. Mám, ty vole, já se snažím to zvládat jako, ale... Ale on to zase myslí dobře, on tě chce na něco jako upozornit, víš, říct ti něco, dávej pozor, víš co, ten člověk. Ale prostě nemusíte to říkat, hoši. Jsou jen easter eggy, který nemusíš objevit ani. A on mi to napsal do donatu. Počkej, jo no, to je pravda. Tady už... Můžeš se vyslíknout mimo domov. Já ti děkuju, Edemsi, děkuju ti jako za donate, já si vážím toho, že chceš vlastně jako mi něco říct. Ale nemusíte prostě. Tyhle věci. Váha průměr, no vidíš. Jak se můžeš teda vyslíct? Počkej, jak to je teď tady. O, dobrý, my tam naštěstí nejdem. Budeme tady, na dní, takže teď jedem po cestě, ale to je dobrý. Víš co, Adam zase teď, mě ho je zase líto, že teď bude smutný, že jsme mu nadali, že nám chtěli jenom něco jako říct. No a já jsem, jako nechci prostě... No zimní, no to já mám letní, víš co, tohle je pro nás letní.
Takže děkuju NMC, ale nemusíte říkat. My máme jenom zimní a tenhle outfit nastavený, no. Jen jako pravdu, ty domorodce nemusíš potkat. Chápu. No ale on řekl, že je můžu potkat, víš co. Tak jako by to mi stejně nepomohlo. Víš jak. Nebo nic mi to, rozumíš. Asi mi to řekl, že to tady je. Buď to bychom to potkali, nebo bychom to nepotkali, no. Dobrý den, mistr. Jo, proč mám tu masku? Covid, ne, debile, vole, kde žiješ, v jeskyni? Pičo. Jebe. To myslel tak, aby si tam měl v noci někde potkal, že je to zajímavý. Tak pojďme se, vole, uklidnit, Adam si, děkujem ti za info, ale víte, jak jsem to myslel, hoši. Je, ale tady žijou ještě jak, no ne, jako troci, ale jakože... Buldozíre, díky kámu. Nádherný, ta změna toho prostředí je nádherná, kámo. Pak hrozně hezký je to. To pár dní po revoluci, no jasně. Jdi do prdele. Počkej, ten tady s nikým nebojuje aspoň. To kousl hád nebo něco. No, já to nebudu sucat. Já ti dám elixír. Ty pičo, to je psycho tady, kámo, ale. Tohle. Myslíš, že to vycucání ublíží mě? To jsme ještě neskusili, to cucat. Elixír nemusí vždy pomoct. Nevím, co by to znamenalo, bych ho vycucal. Kaska z kohodě prsátko, kávo, vítej zpět, mimochodem, propásit si možnost vyzkoušet, jak by ti fungoval stream na YouTube. jo, ještě mě zajímalo, jaký posloucháš podcast, jestli nějaké příjemný večer přeji. Neposlouchám, bráško, vůbec žádný podcast neposlouchám. Takže tě zklamu. Poslouchám teď audioknihu Hobita. Díky, šéfe. Ale mám dobrý honor na to, do jakých průserů jsme se dostali za mě, jako. Co mu je? Kůň něco potřebuje. Kde je ta podkova? Já nevím co, ukaž co, jabko to doloží ti trošku. Píčo, jak si dal jablko. Vlevo je predátor. Jo no, má schýzy. Co tam je? Krokodil? Je! Jdem za paní. Medvěd, to se, jo je tam. Ty pičo, dějí na bobíčka. Jak ten kuj na to reaguje, to je skvělý. Ty pičo. Kolik je? Čas mi to neukazuje. Dívej se na ten zápas, slunce, kamaráde. Lovíčku, děkuji za sabík. Díky, chlápe. Nice. Paní byli docela v bažínství, kámo. Oh shit. Tam nejdu. Tam nejdu. Připomnělo mě to, kámo, nekonečný příběh a udělalo se mi na piču. Klobásko, neval s tímhle furt. Dokdy... V táboře, vím, že se můžu přelít v táboře, mě zajímalo, jestli... V hotelu. Tyba, to tady... Já, hele, zůstaň tady radši, vole. Můžem utýct, když tak. Kámo, ta na nás bude tasit. Ještě večer, ty vole.
there. Who? Tjue. Hello? Dusty Flint. You a bounty hunter? Well, not right now, I ain't. You Black Bell? I'd like to talk to you about your Wild West days. I don't care much for reminiscing. You got any friends as bounty hunters? None that spring to mind. Well, then you done led them boys here and you none the wiser. Oh. Ah, those bounty hunters. Knew my luck had run out sooner. Well, get inside. I'll tell them you're gone. Oh, no, no. I ain't hiding from them scalp hunters. To be sure. Running from them neither. And fighting? Yeah, if it's just me against him, that'd be a waste of time and nitroglycerin. Well, let me know what I can do. You want that Wild West story, don't you? Yes, I do. All right. Get up here quick. Now, when I give you the word, hit that. Oh, no. The whole place is wired. Black Bell, I got a contract here for your life or your liberty. We'd sooner it be liberty. That's mighty reasonable, mister. Come here, let me take a look at it. Come on. Kdy? Až mi řekne, ne? Řekla. Oh, come on. Come on. Zabiješ, že? Kde je? Jo, tamhle saj, do piči. Tvoje, to je akce. Je, co děláš? Co děláš, ty demente? Nic. Co neměl nabito? Nic, chlapci, vole, já potřebuji něco vychlastat tady, do piči. Kde seš? Vylez ty boudy, do piče. Aha, on je tady. Si ho můžu dát přes boudu, funguje to tak. Jde. Heal, ty pičo, já jsem v piči. Já to nestíhám, to si děláš prdel. Cože? To ses posral. Kámo. Pomaž se docela dou, ne? Tak si povídaj. Pal další. Čet, já vím, že se rozčilujete, říkáš si, to je debil, ale já to nedělám, takovýhle píčoviny, jako na schvál. Udi bábo, já to zapnu. Tak to zapni, ty debile! Na tváři mám cože do píči. Uhni kurva, už to mrdá. Ta Mařka je blázen. Taková sklize. Bude si docela pomoh před večeří, víš co? Little boy Calloway? The only running he did was away from a fight. Ty vole, to je nějaký sráč? Eliška Čepi, ahoj Eli, děkuju za rýsav 9 měsíců. But don't get what's famous confused with what's true. The ones of us that lived that life, we was too busy being scared for our scalps. Moc ho nehypujou teda. Talk to no newspaper writers or dime novel men. Well, what were they like then? Those days they all talk about. Same as now, I guess. Only longer ago. All right. I'm gonna need your picture too, if it ain't a trouble. No, sir, no trouble at all. Can't be worse than those awful drawings on the wanted posters. Hell, great. Look, you stand over there and let me get this thing ready. Petardý, díky za sabí, kámo. já nevím, nemůžeš udělat jako jinou pózu. Okay. K tomu baráku mohla jít. Jak si stoupla s tou flintou.
Díky petardíne. Been running for 20 years. Suppose I'll be running till I drop. Just the way it is. Good luck. Matka, bo. Hodně hustá, paní. Ale že bych tady něco polutl? No samozřejmě. Ne, tam bylo jakože... Tady. Proč tam je to lovec odměn kvéčko a nic se neděje? Peníze? Tyhle, to bahno je neskutečný. Nechoď sem! Kámo, jak je tady od toho povozu. Dívej. Vidíš to? To je hustý. Do píče. To nechám trošku stabilizovat na tom streamu. Ať to nehejbu chvilu. Třeba se to vyhladí a uvidíte to chvilu pořádně. Ty krávo. Pojďme se k ní dom, ty vole, pravda. To už jí asi vadit nebude. Olej na zbraně, nice. A když prší, jak se jí taky kurví na zádech. Tě blesky v burke jsou fyzické, nie je to jen grafický efekt, ne, ten blesk může i do tebe v týdne. Viděl jsem, že to má do stromu uhodí ten blesk. Ale teď jak to vypadá do piči. 7 let stará hra, no trapný. Proč to neschová tu flintu, se mi to nějak buglo. No, já jsem sebral. Cigaretovou kartičku tady měla. Utulný místečko. Kofí. Směs sušenek, okamžitě. Artur má rád sušenky, byl jakoby teďka hladovej, tak si dám dvoje, ještě jedny dej. Ještě dej sušenky. Tak, ať seš trošku baculatější. Dobrou piškutku. Hele, tam něco bliká, nemůžu už si vzít cigarety, už mám moc cigaret. Dáme jambárko ještě rychle, já to musím někde pak vyprodat, ty vole, mám věci jak piča. Ani nevím prostě, kde to je, ty věci, chápeš? Všechny neumím používat, protože... Ani nevím, kde to je, prostě ty cíga. Ah! Začudím jedny. A hned si další můžu vzít. Využiješ jambárko a... Tvoje zrcadlo. Hovno. Truhla a tam je nějaký dopisy, jsem čekal, že to můžem přečíst. Zelenina v konzervě. Artur má rád jídlo. Další sušenky. Kokainové žvíkačky, to se tak nemenovalo, ne? Ale je to možný. To bylo taky v Back to the Future. V tavu máš nahoře věci na staminu. Okay. Co tady bylo? Pálenka.
Ten dynamit, kámo, nemůžu si vzít. A je po bouřce. Kámo, jak to kapé tady z toho spodku, vidíš to? Dole. Z toho můstku, ta voda. Já jako asi přestávám chápat jako... Co se tady jako jedná, vole, v té hře. Hoši, ale tady nás někdo uvidí a jsme v průseru, já bych jakoby odsa... Ty pičo, to je hochu, snapping turtle, ti říkám. To je mazec, hochu, že to tady je takhle vše. Kajmanka supí. To je ta, co ti ukousne úplně ruku, hochu. Pozlacená přeska. Užívám si to z jídeku, v poklidu, trošku, jakoby, nemám soulad s chatem úplně. že chápu, že chat má nervy, že bych měl zčeknout víc věcí a tak. Nebo dělat různý věci, takže kolikrát mám halůze, že dělám něco špatně. Ale jinak si to užívám po svém. Ten je až tady, máme to zamčený. Vlak bych potřeboval chytit, kamarejde. Sem nechci jít, no samozřejmě tam ani nemůžu. Je potřeba se vrátit. Prostě Valentine, pak půjdem nahoru. Potřeba Valentine vrátit se do kempu chvilu. Takže ukáž kudy. Píčo. No dobrý, docela zkratka. Kurva. Jedem Valentine. Rozprodáme vy... Vystupovali tělovci odměn. Tak to mi je líto, no, docela. Sadu na loot, jedu do prdele. Krásná večerní projížďka, taky Matýk za 16. Se nezabije, lepší honor, já jsem jako zdrhat. Třeba potkáme ten gang, jak řekl ten Edam, nebo jak se jmenoval, Ejdame. Kospoj nám to řekl, tak třeba se na to zaměříme, no. Takže je takový spoiler, nespoiler. Sluneční, měsíční svit. The Night Fox, no o někom psal, no, že se tady dělou věc. Ježiš, to je nádhera do píči. Ještě pokapává. Mrak přišel, kurva. Psa je koni. Ty, a chceš cukříček. No, je. Vidíte, on řekl, jaký tak celně těžký to najít. Já myslím, že to nenajdem, no. Takže teď je mi líto, že jsme mu nadali. Chudák. Nezlob se na nás, brácho. Jenom nechcem spoilery. On se ovej stejně psycho v téhle době. Fakt jako, když se nad tím zamýšlím, jak tady... Co prostě jaké zamýšlím? Když tady takhle žil, měl sice pozemek, ale všude prostě nějaký... Nějaký týpci... Nějaký týpci prostě s ganama, gengy, vole. Kamerový systém super neměl. Plot, ty vole, ti každej, vole, přeskočil. Ty píčo. Hlavně uhní. Dobrý. Píča, pepíku. Jsou zajíci, no. Zajíc tmavovocasí. Má tmavej ocas, vole.
ten bude velký. Lasičky, vole. Víš, to je nádherná pláň. Jdeme pryč z bažin. Ty hory, no. Hele, jak to tam má, to je město vždycky, jak tam čudí, nebo to má někdo kemp? Že je nějaký město, vole. Myslím, že můj campfire by šel taky, jak vidět. Zkoumej to, já tam mám bounty. Nemá tady poštec? Že bych to cálnul. Má? No vidíš. Nebo tam nemůžu cálnout, když tam není nakreslený. To není na každý poště, že to můžeš cálnout, že jo? Tam teď přemýšlel, jestli tam nemá být dolar takovej, ne? Na každý poště, ok. Ty vole, čtvrt na šest ráno, to doufám už pošta valí. Emerald Ranch. Hey there, mister. Morning, partner. Morning. Ty pičo, to je nějaký hunter. Hi there, mister. Good morning to you. Good morning to you. Kosky v klidu, a teď já prohledávám budovy, když chci, jako už jsme byli v nějakej. Tady si dělal toho svázanýho maníka. Tady jsme byli. Já už vím, kde jsme. Tady jsme zažili divoký západ. Přesně jak to je. Čau, kolik? Ty vole, všechno utrácím za tohle. Tady je ta cena, která napouští dům, pravda, měli jsme se pát do okna pak. Trošku prohlídnout, jestli je všechno v pořádku. Kašle v tom velkým domě. Mrknem jí daleko hledem do okna. Tamhle asi v tom zeleným předpokládám. Hey there, partner. Na stalkera. Tam je starosta nebo co a jeho dcera, která nevylezla z domu. Měli bychom ho zachránit a nejde to. Maty ty vole. Stavíme se do Valentine, nebo kde, počkej. Tohle je docela vysoko, nás tam stavím. Do kempu se stavím. Potřeboval bych, já nevím, co mám dělat vlastně, ani. Co jste po mně chtěli, ty vole? Vyslít se, jenomže teď už jsme tady zase, není tak moc stupňů. Můžeme si vytvořit další outfit leda, no. 6 stupňů, vole, to není jako žádný vařák, jako. Chápeš. Jdu se stavit do kempu, pát se na jídlo, ochutnat, tak. A pak bychom, jo, ještě jdeme do kempu a uděláme tu bounty, jen tak. Mě zajímá, jak to funguje, kolik dostaneš peněz. Nemám moc peníze. Počkej, slide. No 6 stupňů, jo, jenomže my máme bundu. Čau, klobáso. Teď je 6 stupňů bylo. A tam, kde jsme byli, na té Floridě, v té Louisianě bylo kolik, že jste říkali, že je vedro? 24 nebo 23?
A k vedro mu nebylo, jakože by píčoval 27. To je moje energy. Koněvovi co? Co řve? Čemu je Honor dobrý? Psalo to, že s tebou jako líp jakoby jedná to v okolí, když máš ten Honor dobrý, tak jsou vlastně jako, že mají nějaký respekt, jako že tě asi berou líp, než kdybys byl, jestli kdybys tam pak jezdil s tím špatným Honorem, tak podle mě jsi pro všechny čůro takovej, nevím, jak to funguje přesně v té hře. Asi i v příběhu, jak říká týpek, no, což nevím ještě. Asi bys na tebe pohlíželi jako na parchanta. Nižší ceny. Ty vole, ty potřeba. Hele, tady něco je. Hele, překvapku, už jenom dost čeknu. Tajný. Něco tajnýho tady. Easy, boy. Help, jestli u... žádný help už nedělám. Sladni to, Bobku, v klidu. Dobrý. Ty píčo. Kámo, ten kuň jak si lehl, to bych chtěl taky, aby si takhle můj hodil chill. William, co tady děláš, William, vaříš něco? Ty pičo. Ty vole, ten bude hůlit něco. Smotej to. There are thousands, maybe millions of plants. Zhulil se všechny. All across this vast country we share. The mountains, the plains, the swamps. Tento smutné. To explore them all. To know all of nature's bounty and on bude umět nějaký dobrý vole tonika, ti říkám. But I'm only one man. Would you consider helping me with gathering herbs for my studies? Ty pičo. Why? Knowledge, kindness, beauty. A smutní to. Ugly. Čau, Fabry. Well, let's see if maybe we can do something about that. I'll see. Co mě chceš učit? I'm looking for a plant called yarrow. You can distinguish it by its red flowers. It shouldn't be too hard to find. Easy. They thrive out in the open under direct sunlight. To je tady. Dej rostliny, které vlastníš William. Dám ti něco. Já měl. Zčudí to. On to žere napřímo, on to ani neubalí. I feel better already. They were right. This stuff does have medicinal properties. Kámo, slyšel jsem drona. Ach čije, pěkně se to zaleje, brácho. You've been helpful, thank you. You're a horseman, I know. You'll want to have this on hand. Co nám dá? Save it for bad injuries. Heaven forbid your horse is in trouble. No. You'll be glad you dík. Now, if you don't mind, I'll be getting back to my. Za toho léčivo pro koně jsem fakt vděčný, chlape. Můj kuň je takový trdlo, on zakopává, tak. Cením obchod. Dík. Nenarazil jsem do něj zase teď, jo? A to neberu jako, že jsem mu ublížil, vole, když jako se rozběhne a drcne. Ale on do něj drcne jenom. Pičo. To je sekec. Čeká, posunu ten nulej. Tam fakt nenarvu, jo? No, nenarvu. Děkuju Nobody From Nowhere za ten top donate, bráško, jsem tě trošku srovnal. Náhodou my s mým koněm máme luxus.
luxusní pouto. Drsnější, ale to je western. Pičo, bouřka jako mrda. Dneska hodně bouře, kámo. Předtím ani jednu, chtěli jste bouřku a teď čtyři, ty vole. Jsou blesky, no. Včera, předevčírem jsem se na to ptal. Jak si drží ten klobouk, to je morda. Počkej, tady bych se mohl pojat na bouříčku. Víš, co je bylo hustý, tady byly i tornáda. Já vím, že to je přehnaný, ale třeba rare, že bys viděl v dálce, ochu. Tam mohli dát, ty vole. Jako hele, je to mazec jako, je tady toho fakt moc, jo. Ta změna počasí je úžasná, jaká tady je. A kousek od kempíčku. Najíme se. Grafiku hry, asi to nemám na max, že to běží fakt pěkně, podle mě máme prostor to ještě vyvalit, tu grafiku. Ale pěkně to běží zase, takže na to nehrábu. Kámo, bych se pochcel v takovýhle bouřce, jako prostě, a je hustý, že ten kůň vlastně, koně by měly být asi zvyklý na bouřku, když v tom žijí, víš co. Že potom asi nebudou vysraný z každého blesku. To je nikdo mě nezdraví. Morálka v kempu, hlavně že ju má dobrou dač, vole. Schválně, kolik jsme nechali peněz v truhli? Jdu zkontrolovat. Jsem zvědavej, co jste tady vydělali, vy budíšky čemové. Budu pěkně nasrané, jestli se tady nic neodehrálo, že? Někdo šoustá. Co chce? Let's enjoy ourselves. Are we having a party? Maybe. Just a little one. Let's go. Everything's going to be okay. Uncle Sean is back. Co se tady děje? Don't you worry, Miss Grimshaw, y'all clone. Co se tady děje? If I have to whip on my rep. Jo, on je zpátky. Sean, oslava. Ty vole, to bude... Podle mě... Jo, dívej, už tam je s kytarou týpek, dáme party. Vrátil se týpek. Přápistáci je fety, jo, chudám si. Pepe z DP, děkuju za 5 zeb... Počkej, vy jste teď poslali 3 donaty, vy kono mrdí, jak to mám stíhat. Jo, tamhle, čau. Vítej zpátky, no. Už je vyndanej. Členové gengu oslavují bezpečný návrat, nějakou chvíli nebudou dostupní pro jiné aktivity. Tak jdem kalit. Do píči. Bubu, 5564, chlape, děkuji ti za 200 korun, vůbec nevím, jestli jsem tě četl, jsem totální kokot, před 14 minutama, velice se omlouvám. Pepe z DP, Pepíčku, děkuji ti za top donate, 555 korun, nevím, proč se to neupgradelo na tom streamu, omlouvám se za to a děkuji ti za top donate, Pepe, a za ty sabíčky. A Ernie Arci, čau, fati, půjdeš venku, až bude launch, budu, budeme na to mrknout, kámo, děkuji ti moc. Děkuji. Jdem zaspívat, židlu mi dej. Židli! Paní uhní. Tyho, čekuj, tak vypadá. Myslíte, že mě zůstal ten foťák? Já jsem to ještě nedokončil, jakoby, podle mě, jo? Jasný, jo. Dejte mi pivo. Já jdu zkontrolovat ty peníze. Začít zpívat. Jdem na to. She says you're rather free for a diddle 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 all day. I
Co jim to lítá, no? Paní Nanda na ochu. Jak mu říkají, Sean? No prostě si vrzne dneska, bych řekl. Eve, děkuji za 102 měsíců. Čus, kolikrát si dneska zmlátil koně. Ani jednou, Eve. Já to nedělám, to je omylem. Co ty tady mají za nervy? Oni teď nebudou makat, tak já si uzdřímnout. Počkej, peníze. Už jsme se podívali. Jasně, nemůžeš nic. Co? Hele, tady je nějaký pivo. Tady jo, si můžu nalít vodu, ne? Nebo co to je? Ale to běžka stát. No já se chci vyndat. Kde mají pivo? Tady. Dělej. Si to tady dám na kredenčáka za rohem. $3.55. Mám se trošku vyndat. Půjde to. Ernie Ars, dlužím ti 100k gólu za prohraný duel, tak mám, že jsou tvý. Kámo, že 3 goldíčky, kámo, děkuju ti. Děkuju ti moc. Za další 200 už mi nedlužíš nic, kámo. Se schlastám jak reverend, vole. Hele, maškaš do piče, uvolni a židli. Co tady hází, to jsou dementi. Hej, pov si fati na minulém streamu, to je zmrt, vole. Ne, nespívej. Co? Co je reverende, kurva? This keeps happening. Je vyndanej. Ty píšu tancovat, okamžitě. Dejte mi taky nějakou buchtu na tanec. Jsem napranej možná trošku. Uni! Hele, ta nevolná. Pojď, dáme dance. Kurevsky. To je gentleman, ty vej. Čeku. Say Arthur, it's okay to dance. Doesn't mean we won't stop thinking you're angry and sad. What you think of me? Sad in a good way. Tam zpívaj, vole, ten strejček furt. Že mám dobrou, jako. Dí, jaký má vlasy upravený, narvaný. Pěkně to feeluje, Artur. Ty vole, ten jeho... Neměli bychom Dačovi koupit nový gramofon do píči? Do té jeho chýše, vole, 3+1. Třeba by 5 jedničky repráky, podle mě. Nebo tady voholit po celém kempu, má na stromy repra z Bluetooth, vole. Parchante, $3, ty děláš prdel, ne? Není normální ani, vole. Hifi, věš. Počká, soupa, co dělá ještě tady u ohně. Šroteři. To je hustý, jak jsi šla sednout, ty mu naklín, ne? Ti tady jedou svou hudbu. No pak Šona, kde je tady? On jde do ní, já ti říkám, že jde do ní. On chce zandat, ti říkám. On se něco stane, to bude nějak udělaný, že tam něco bude, tak si uveme dostanu nebo něco. A nevím, jak dlouho to vydržím poslouchat. Lenny tam stojí.
jsou kámoši. A to neznamená, že nemůže něco... Že se nemůže něco dít. Má atmosféru, no. Ten kemp. Mně se tady furt fakt něco děje, přijdeš, ty vole, a... Je to Sean? Tamhle sedí... To není... Co? Hovno, už jede na kajtru, týpek. Tyve, mám chuť na pivo zase. Jak zahodil ten Weigl prostě. To je pičovina totální ta hra, ocho. Já chápu, jak to dělali tyhle detaily. Že se jako furt to se jebačka, jak piče. Zpíváme. Artur zase zpívá. Let me ride on the ring-dang-doo. Now what is that? It's soft and round like a pussycat. Got a hole in the middle and a splint in two. That's what you call ring-dang-doo. Lenny, sedni! Strejda jede, kámo. Strejda je ve svým živlu. Chlastá se a zpívá. Zároma ty. Jak kámo střídá jenom... Hej, to jsou takový detaily, pojď se na jeho nohy. Jedna a dvě hází, i dvouma hodí jednou. Teď hodil dvouma naraz. Halusek piča. Malý detaily prostě. Motion capture. Vlastně jo. Mrdá jak svině. Něco bude ještě? Řekneš něco šo, ne? Nějaká akce? Já nemyslím, něco bude dít, víš co? Já nemyslím, mám jít spát, nebo... Ty už zase vyhrávají, pičo, s tím jejich diskmenem vyjebaným. Tak je fakt mi poslal do píči s tím. Hele, kam jdeš? Total! Fun boy, that's your fucking hair down fuck like a man. Hell, even old man Strokes is more of a laugh than you, boy. Well, thank you, kid. I'm sorry, Art. I didn't mean it. It's just because I care. Conor, vole. Pradeda Conora. Pivo, vole. Tyhle, co ty tady podívej, jak je vyndanej. Kde? Hoď mu to dostanu, Arture. Kam jde? Kurva je. To nechci. Já jsem si chtěl pivo. Whisky, jo. Láhev. Oh shit, tak tomu by mohlo šlápnout. Oh. Kam šel? Kurva, kam šel? Pár whisky, měli jsme. A nevím, kam šel? Co je kočky zdej zevlí, to je... No sednou za kočkama chvíli. Musíš ještě pro flašku. Tohle to tady je taky nějaká vyndaná, oni se hledá. Žijeme. To je každej napranej. Žel vychcat, víš co, jde k vůni zase. Taková klasika prostě v přírodě. Každej nandanej si tady lítá po svým ve větru, vole. No to je skupinka. Je, a kam jde? Kam jdeš? No, jen si.
Hosea. Kde je? Teď to říkal někde. Teď jsem ho viděl někde mluvit. Syn, pojď sem. Nevalí do tý ženský někde. Nalevo. Kde je nalevo? Co to je za info? Tady, on do ní fakt valí. No, je. Ona mě miluje. Mu řekaj, prej stoupnej si, bude si stoupil, a co tak? Chci vyslat pro ten příběh, já vím, jak chci vědět, jestli něco bude dít. Jestli ještě něco udělá, jakou ostudu. Srajku, díky za 3 měsíce, jak jdu spát, už asi. Už bude jenom prostě vyndanej. No, už. There she is, the finest lady I know. I hate you, you Irish bastard. Come here. You hate me too, I can see it in your eyes. I love you. You only love me when we're drunk. Well, you're always awfully superior when you're sober. Come on, man. I hate you, know that. I hate you. I've always liked you, Karen. You want me to stop? No, don't stop. I just want someone to see me. I see you, Karen. More lowy, too. Pro juicy, co to je za řeči? Za co bán to vůbec? What are you doing there, you old creep? Nebrečeli se mnou takhle ženy. Tak se mu toho chubu splnilo. Já jsem vám říkal, že si to dá dneska večer. Splnilo se mu to je chlípníkovi jednou. Dobrý event. Strýček docela na mrtky, ten furt chlastá, podle mě nepřestal ještě. Podle mě furt pokračuje. Myslím si ožrátkej pokec s Johnem a Billem. Ty, jak to jsem nevěděl, kurva, to je na piču. Škoda, to mě mrzí, to mě fakt mrzí, kámo. No kapa. Třeba bych si dát jeden outfit, třeba tenhle. Přelož na koně. Kolik jich můžu mít na koňovi? 5 říkal. Letní pistolník se hodí sebou. Městské kalhoty, pracovní kalhoty. Pičo, solidní jako pičo denim rifle. Větší sedlo. A 3 outfity zatím úplně do pohodečky. Uli, jsem spokojen, že to tam máme. Stopařský klobouk. Arturův klobouk. Jsem rád.
Speed Dominic 66, jo, parsa, jako Fetin se stala nativní zpátky o Red Redemption 2, chce ptat, jestli budou nějaký záznamy z Red Redemption na YouTube, protože občas se stíhám stream, hezký večer. Dominiku, je to úplně jednoduchý, hoši. 3 týdny budete mít celý záznamy po streamu k dispozici na Twitchi, jo. Dáte si Twitch TV / Fetipillow, i když jsem offline, kliknete na videa, dáte si starší záznamy a máte tam celý 4-hodinový stream, vole, týden dozadu, prostě všechny Red Dead Redemption byste tam měli mít. A dám to jenom pro saby asi, protože prostě jsem zaprodaný a je to tak, no. Dám si prdel, máte to všichni. Hele, tady ten revolver, že to je jak... Baví se krátko. Tady se nedají boostovat zbraně, to musím ke kšeftářovi, ty blázne. Spíš se dopodívat. Tady nemůžu tunit gany, brambory. Jo, gobelo, nech toho, nebo... Vole, do tebe strčím lžičku. John? Počkej, máš hovězí už, vaříš? Dobrý den. Kolikže do toho dali? $3? Oni fakt dali $3.55, kámo. Ty pičo, jenom tady maká jenom prostě Clementine, Artur. Já vím, že mám jít za ohniště, jdu tam, tam. Dobré, umry. Umry. Když tam budeš, tak si je pozlať, víš, kolik to stojí, jo, gobelo, k čemu mi je taková píčovina, ty blázne. Co je, proč jel pryč? Lenny, co je? Lenny je vykřičník. Splnit žádost. Co chtěl? To nejde zmáčknout. Heard you talking about losing the one your pa gave you. Jo, on chtěl hodinky, nebo něco, že jo? Jo. Nice. Nice. A on chtěl dýmku. Dutch chtěl dýmku, tak tomu seru. Vám si žije, paní, co? Tu, ať mi řekni, jak se vejdete na tu postel. Nechcete přikoupit, že bych vám koupil toho letiště pořádnou Valendu, nebo... Líbí se ti dáč, jenom do něj rejpu, protože mě se ne. Je to šéf gengu, já to chápu, ale trošku mě tady kolikrát vysírá, že pořád chce, abych dělal biznis a se nám dělal hovno. Co to tady svítí vykřičníkem? Co to je chat? A nemůžu s tím reagovat. So, Mr. Morgan, whatever did happen with that Mary Gillis? It all came to nothing, Miss Grimshaw. Nemáš doplněné. A jo? To bych mohl koupit. Děkuju za info, paní. Nemůžu, nemám jako moc peněz. Komunici, no, kukaš. Kurva, to může koupit někdo do piči. Vylepšení naší síly, munice, doplnit zásoby 8. To mám mrsknout, ne? No, zásoby mám. Jídlo bych aj doplnil a heal bych doplnil. Fak, vy jste šuli brci, ty vole. Ty vole, kemp je spokojený, zase to zařešil Artur. Tak okamžitě mi uvařte a budeme muset příště jít na nějaký biznis, hoši. Příště asi chvíli stopnem, no Linka hlavní nám taky vydělá, ale budeme příště nějaký biznis, budu potřebovat nějaký bounty udělat a nějaký kšeft. Budeme muset udělat nějaký kšeft. Dneska půjdu spát, dneska jsem unavený. Tak si půjdu lehnout, no a zítra pokračujem. Dneska teda. Vyloupit, to nechci zase, kurva. Chtělo by to aspoň $1000, ty vole. To bounty, to nebude dobře placený, jestli nám dá $70 týpek, ty vole, tak si myslím, že to bude dost. Zasmále, ty vole. Už on vystřízlí vždycky po týdnu. On si na to vzpomněl až teď, kámo. On byl týden ožralej.
A až teď mu došlo, že jsme mu zachránili ten život. Tak to snad nemyslíš vážně, kámo. Maybe one day you'll save mine. Or my soul. Yeah, I'd like that. Don't make fun of me. Brz neví vůbec se zade. Anyway, it wasn't a complete waste of time. John za ohništěm, já vím ho. Stole this from one of those awful men. You should have it. Koukni se dozadu na pyžama, má dílu na prdel, že jo. Co mu dal? Hodinky zase. Thank you, but you were blind drunk. I was drunk, but I never forget my manners. To je šéf. Be well, Mr. Morgan. Kaž prdel. Jo, to Johna chceš zandat? Kde je John, vole? Ty vole, tady to musí smrdět chlastem, jo, tamhle. Tady to musí tak smrdět chlastem a vole, chcánkama. What do you want? Uncle told me something about a train. Ropa. What did he say? Mary Beth overheard something about a train full of wealthy folk rolling down through Scarlet Meadows just south of the state border. Yes. Need help with it? I ain't even sure about doing it. Come on. At night, not too guarded, it's perfect. Nah, I ain't thought it through. You know, stopping a train, you're pain in the ass. Sure. But what if we could force a train to stop? Well, of course. We get a wagon full of something flammable, oil. Put it on the tracks. They see it. Yes, they you know they either have to stop or die. Ain't no train driver wants to be cooked alive. That is kind of brilliant. For you. That is a real idea. I think that's the first time you ever had one of them. Shut up. You might be the first bastard to ever have half his brains eaten by a wolf and end up more intelligent. So we're doing it? Yeah, we're gonna need ammunition, guns, look real frightening, and some dynamite to open up the train. I'll get the supplies. Gotta head into town for Abigail anyway. Jsem nechtěl začínat misi kokoti, říkali jste to na 3 minuty. Yeah, I know just the place. They're always heading into that refinery. There's an old rundown shack just over the border, north of a place called Dewberry Creek. Leave it hidden somewhere near there. To dáme příště. To zní jako hustá mise, kamaráde. Nehrál jsem první díl vůbec. Já jsem vůbec nevěděl, že ta hra reálně existuje.